Dobrý den. S dnešní videoprohlídkou jsme na Karlovarsku, kde si prohlédneme dům Lukáš. Jedná se o jednoduchý přízemní dům, který má v našich videoprohlídkách dnes premiéru. Jedním z mnoha důvodů, proč stavět rodinný dům, je, že můžete upravit jeho blízké okolí. A dům Lukáš má upravené rozhodně parádně. Kdyby vás zajímalo více podrobností o domu Lukáš, mrkněte na www.ekonomické-stavby.cz a nebo do Ekonomik rovnou zavolejte. Těším se na příště, na shledanou.